jde na hotelu, booster. Já nevím, já dostám. Pode mnou! Ne? Nice. A ještě jedni, tady jsou. A už jsou tady, pomoc! 30. 30. Full box, To je jeho! Neprosperuje skrz zeď prostě. Dobrý, ten druhý má minus 120. No nevím, jestli mě zvedneš, jako možná za mal pušnout, měl minus 120. Nevím, možná by si mohl zavřít tu svoji malou pičku. Už jde, Ne! Dobrý, dobrý. Ty župo posraná! To jsi nevyžral! Už jsem tady skoro? Už jsem tu. 30. No tak mě prostě spravím SMGčkem. 40. Boxfightím ho. 맞아? Jo. Tady dole. Píčo, měl za něj hadit, no. Kde je jako? Ha? Kam ty se leží? Já jsem ti chtěl pomoct prostě. Of course. Tak já se ti snažím pomoct, ale někdy... Dvě hápka. Ale když ti nepomůžu a zajebe tě, tak na mě řve, že ti nepomáhám. Nepomáhej mi, prosím tě. Nechci potom ten mole moula. Oh, 105. Tady v tom byl fightu. Nevím, tam... Nahoře. Ne. Kde skapal do piči? Však kousek od toho druhýho, vole. Ty jsi ho zabil. A já nevím, kde už. Kam mu můžeš mi říct? Já nevím, no. Píčo, vám zajebalo, ne? No kozo? Jo, no, nice. Tam dali jak pytel hoven, ty vole píčos. A ten druhý vzal šutra a utíká. Jako to funguje, buste, ale pak? Aha, jdem. Kurva, ty žumpo. Dostří, ty pičo, kurva. Bylo dvě děti, ne? Joke. Co? Co? Bylo dvě děti, ne? Joke. Já jsem přeče. To přeče jak pičus. Už zafajtil asi. Ne, tam furt fajtí ty žumpo. Aha. Ty pičo, tak to jsem nemyslel. To už jsem jak boost band. Halo! On má 100 na 100, vole! O, oh, tak pičo! Co měl za loot? Zlatý kár. Na lelové čaje. Vyběhli mě! Nevyběhli, Raiden píkujou, tak nic. Minus 100, vyjel ten? Já jsem taky dostal minus 100, kurva. Bacha, jsou tam dva, prosím tě, jo? Šalolo, šalolo. A jo. Do. Replay jsou toho jednoho. Dostám outplay. Minus 100, zase. Píčo, co to je za fight, my si prostě dáme minus 100. Vyhýnulem se. Ty píčo, on to mě pojeb. Tak. No, jest druhý je o mě. Víš, jak jsem se mu propadl do boxu somehow. Co to je prostě za fight, ty píčo, my si oba dáváme po stovkách. A healujem se jak kokoti. Děkuji ti, jo? Já jdu do zóny. Shaderem. Kurva, hodně shaderem, do píči. Nejsou tam, musíš jít ven z té zóny, vyletem. Tyko je to po pěti, jo? Nice. Jo. A oni tam mají další, jo, duo. Ty fajtí.
Oni prostě zdraví od nás a jdou do YouTube prostě. Už to nebudu, nevím, s kým se hrál s Vraxem. Hrál Vrax Píču? Bohužel. Prostě nejlepší content creator a nejlepší hráč se ZSK, nedařilo se nám. To spamuje typek, ne? Musím se opat tady, vole, typek. Vidím, ne? Počkej, my fightíme oba někoho jinýho, vy ale to. Fightíme, no. A jdu k tebě už. Já jsem šel zase k tebe. A! Ah! Dobrý, jsem boxlej. Like fish. Dobrý. No. Come on! Prosím tě, pustá hlavně nervy. Dead! Fucking noob. Pojď jenom do toho diplo. Tady, u mě. Tu. Máš ho! To co jsem mu dal, já jsem mu dal Alkan Classic. Je cracked, jo, ten týpeček. Já jsem dal Alkan Classic tomu, haha. Ale si dávaj pozor na online hodině, koko to malej. Kamu, kdyby nepostavil, už jí tam má. Počkej! Aha, to není kanister, že to je kanistrovala. Prostě zajde. Ah! 104 dostal. Ty vole, kamo, kokote posranej! Ty vole, tak to byl insane extrémní outplay. Což je Rocket Ride? Pojď. Čekej. Mám drobek na myši do piči. Dělej, nemám, nane, pičo, čas nemáme. Nanelové čaje, zapři si píče. Dělej, pak sem, dělej. Byl ten. Ty to nepopneš. Popnu všechno. Dělej, stopni tady na tutu. Dělej. Skoč. Co? Pojď znova. Ne, skoč. Nechoď dál, já to mám snipu. Skoč. Yes, bitch. Ty jsi žumpáro píče, chápeš? Dobrý, mám ho. Vyhoď mi nějaký shieldy. A rakety. Já tě k ním raket rajnu, počkej, vyhoďte. No. Já si potřebuji jenom vyhýlovat. Jo, vyhýlujeme se. Nemáš bandy nebo rybu nějakou? Nemám nic. Tak počkej, já tě vám pošlu. Pojď na tu pevninu, ale to bude lepší. No tak to je na píču teďka situace ovšem. No dobrý. Tady, skoč. Jo. Co? Ty se zabijem! Od kdy? Musím to zabijovat, puste! Ne, kurva! Co teď? To je v píči! Já jsem se zabil! Jo, od kdy, vole? Puste, pojď, vyhraj to, dělej, jdi na ně! Snažím se! Dělej ty tygře! Ježiš! To mě vyhečil snipe, kurva. Pojď na HP, pojď sem. Pojď ke mně a restneš mě, dělej. Nemůžu tě resnout, chápeš? Dělej, pojď ke mně, ne, oni tě nechají. Dělej, pojď. Pojď sem, dělej. Nenechaj mě, co meleš. Pojď, pojď. Pojď se to zkus. Stop jedno, vole, jdu. Dělej, pojď, dělej, resni mě. Buď se, pojď sem, dělej, pojď pro mě ještě. Dělej, 14, 12. Dej, pojď. To je ono. Ono taky zvedne, jo, ale. Neresne. Jo, resne ho. Neresne, doma v píči. Myslíš? Ono neres, ty putý tý. Běž tam, dělej. Já přebijím, editím mě to. Já si že ho neresl, toto. Jumpa, postrada. No za to my jsme ve dvou, kamarádičku. No, co uděláš? Počkej, já podkopu. Nepodkopuji, musím já nouskou. Nebo jako nechcípne hlavně. No tak, neskapená. Je cracked, jo? Jo. Ty vole, bacha, ty vole, ten tě chce jako.
Já si jdu pro ten high, vole. Nechoď do zóny, nestříhám vůbec. Ty pičo, to bylo tak close. To je ten žumpák. Není v zóně, ne? Je, nebo snaží se tam jít. Hej, jenom stříje, vyvěj si umatr všechno. Kurva. Popou back. Kde jako je? Oh! Ne, proč tam na stěnu? Ježiš. Kamu můžeš mi říct, proč mě to zabilo? No však to normálně, to se skočí z rakety, halo? Ale jakoby, já jsem zase vysoko nebyla, jsem byla hrozně nízko, byla mi přišla. Samozřejmě. Co jsi řekne?